Peggy 18. Zdar, já jsem Tyla, vítám vás u dalšího pokračování z mojí Let's Play série na hru Dying Light a zároveň na svém kanále Tylu v Hardcore Let's Play. V minulém díle jsme šli pro ten schoz, kde nám náš kontakt Gree nařídil, aby jsme ten Antazin zničili z toho důvodu, aby náš vůdce musel kontaktovat druhou skupinu, respektive velitele druhé skupiny Ryze, aby jsme se s ním mohli setkat a zjistit o něm něco víc, jestli ukradl nějaký ty tajný spisy vládě. To, jak jsem si myslel, že tady je Crane kvůli té nákaze, tak to jsem se šeredně splet. Byl jsem hodně naivní teda, protože jsem si myslel, že vláda by to chtěla nějak řešit, ale asi ne. A tyhle střeže jsem proto, protože tady mám připravený už ten návod, jak jsem tady hrál tu dámu. Takže si to vezmeme, to je nějaká bomba. Jinak, tam nemůžu vyskočit, či co? Jinak jsem hrál docela dost mimo záběr. Osvobodil jsem mimo záběr všechny stanoviště a zároveň jsem hledal i různý recepty, mám jich už docela dost, můžete se podívat, kolik jsem našel návodů. Překvápko sráči. Vojenská lopata, kde pa jsem jí vzal? Inventář? Ani už nevím. No a tím lootováním všemožným jsem taky se zmocnil té pistole, kterou po nás chtěl Davus. Takže mu... You got it? Great. Here's the key I promised you. It's to my old pawn shop, you know? Used to be the best in town. Hey, speaking of the pawn shop, would you do me another favor? I need you to bring me something from the shop. You're going there anyway, right? What is it? It's a... Don't laugh, okay? It's a Ray McCall action figure. I know it sounds silly, but it means a lot to my son. Ray McCall? To mi něco připomíná. Hele, ty jak maká. Přitom takový sádlo, ne? No, chceš být ve formě, viď? Jak to má uplíne, ty krávo. Ty, jak mu to přetejká. Ochu, vole, měl by si vzít větší krať asi. Ty vole, nadřenej. No, hlavně, že má pantofle, frajer. No nic. Tak já ještě aktivuju ty vedlejší úkoly, co mám dole. A pravděpodobně se vrhneme rovnou do toho úkrytu pro tu sošku. Po případě, co nám zadají tady ostatní. Kryzovi se mi ještě nechce. Tady máme nějaký vykřičník. You're Alfie? That's me. Electricity, building maintenance. I keep this place running somehow. Glad you're here. I was just about to call you. What's the problem? Well, it's good news, bad news. The good news is that you restore the lights in the Cauldron District. The bad news is that it blew out the grid near the overpass. It's blacker than your pants pocket over there. So, do you need it switched back on? There are two substations. Flick, flick, you switch them on. The order doesn't matter. Then you throw the master in the main station, and it'll light up like a Christmas tree. I think I can do it.
Of course you can do it. Any runner could do it. But there's a catch. Shutting off the lights has created a little black patch for the volatiles. Bunches of them are gathering there after sundown. So I've rigged a trap. It's already in place, all set to go. Now, if you can get in there and restore the power after it's dark, we can fry a whole lot of freaks in one shot. After dark? That's gonna be a lot dicier. Sure. That's why no one's volunteered for this job. But I'm thinking maybe you're a bit tougher than the rest of these guys. Just an impression. Let's just say I'm here to help. Really? Good intentions, huh? Hope you've got some guts, or you won't last long. Je divný, ty vole. Spadl jsem sem, ty vole. Je to chvíle a už mi všichni věří. Příběh trochu zaostává, nebo příběh, spíš ta logika trochu zaostává. Takže dáme tady něco? Ne. Nedáme tu nic. Takže padáme. Crane, can you hear me? Jade? Yeah, I copy. Something wrong? No, it's Listen, Crane. We all appreciate what you're doing. And I know you're doing it to redeem yourself. Because Amir died saving your life. Prosím tě. I'm doing it because if we don't get Antizin from Rice, people will start to die. You know, I met Amir right after the outbreak. I didn't know him for that long, but he was the best, most decent man I've ever known. Ježiši. But I just want you to know that I don't blame you. Amir knew the risk. And Crane, we know that you too are taking a risk to do this for us. I... Look, Jade, we'll talk when I get back with the Antizin, okay? Okay. Just come back in one piece, all right? Ještě nikam nejdu. Koukám, že jsou tady všichni naivní. Jo, já jsem si aktivoval ten... Aktivujem si pistolníka. Mapa, jak je to daleko? To není zase tak daleko. Takže se tam prohopsáme. Tahni. Tak. To je krávo, vole. Chtěla jít po mně, no nějaký... Ty vole. A už jsem myslel, že leze nahoru. Tak, co to tady máme? Obyčejný cepín. Jo, nesnáším ty zasraný běžce. Tak to přeskáčeme. Yeah. To asi taky předjumpnu, ne? A hele, má deal? Tak ukaž, co máš. Vemu si od tebe toto. Něco ti prodám. Upraveno, obyčejný cepín ti můžu prodat. A pouchačku si nechám, to je tak všechno. Nebo kafe ti ještě můžu dát. Hey friend. Nejsem tvůj friend, vole. No, kdyby se tam mohli bejt? Ty vole. Hořící kokutek. Radši pryč. Yeah. It's awesome. Oh yeah. Jako za mladá. Ty krávo. Tak, to jsem nečekal. Ale máme tady nějaký schoz, jak pojďte daleko. Kde pa je to letadlo? Jaj. To je hodně daleko. To za to nestojí. Než tam doběhnu, tak tam budou, vole, Rajzovi muži. A jsme tu. A to jsem zdravý, kolik tady těch šulínů bude. Podívám se, jestli se tam nedá jít. Nedá se tady jít ze střechy.
Já blbec, vole, nemám žádný petardy, všechny jsem vypotřeboval. No ale kudy dovnitř, počkej, aha, ještě dolů. Oh shit. Tak to asi nebyl dobrý nápad. What the fuck. Ty krávo, o 3 litry jsem přišel. Tak to jsem si dovolil dost. Takhle hned chcípnu, vole. Žádný takový. Příště budu chytřejší. Jsem aspoň někde blízko. Se kouknu, vole. Nemám ani molotov koktejl. Nebo jsem hned tady. Tak to je dobrý. To jsem sice nechtěl, ale budíš. O kurník. Tak je zkusíme odlákat. Nechce se mi zapalovat ten barel, protože to přilákám akorát běžce. Vole. Takže pojďte za mnou, vole. Já šulím, vole. Jak jsem říkal, že už jsem vypotřeboval všechny petardy. Ale je to otevřený. Táhni ode mě, vole. Doufám, že nemůžu otevřít dveře. Ty jak tam svítí, vole. LOL. Lékárnička. Chemikálie. Šperháčky. To víš, jen to sem dej. Rezavá trubka. Víš, všechno pobereme. Víš, je to zadarmo. Provázek. No, to potřebuju. McCallen. Je. On tady není žádný zadní východ. Oh shit. To jsem zesral. Jak se odteď mám teď dostat? No tak to jsem pěkně zesral teda. Ach jo. Tak co pasi připravím? Inventář. Dobrý by byl molotov. Mám nějaký molotov. Výrobní součástky, munice. Nevypadá to, že bych měl molotov. To rozeberu. Kdo prdele? Jo, domácí zásoby nemám. Ajajajajajajaj. Tak co si dáme? Hořlavá kapka, molotov koktejl, no. Jinak to nevidím. To asi, vole, uhořím. Já to vidím, tyhle, zase chcípnu. Ještě jsem si to nepřiřadil, že? Ještě jsem si to nepřiřadil. Tady, jo, dobrý. Mám to tu. Ale oni odešli. Tak, jeho, tak jsou hodný. Ale vyberu mu kasu, vole. Ale přece jenom, vole. A zdar, hoši. Zdar. Ty vole, zasraný runner. Padám votať. Attention everyone, this is Brecken. If anyone sees Dawood, get him back to the tower ASAP.
Cože? Aj. Tak to nějak nevyšlo, že? Oh no. Takže zpátky do věže. Jaký přeživší? Bohužel chlape, sorry vole, nemám čas. Sorry chlape. No i když. Depa je. Můžu je skopnout vole. Pěkně uklidit vole. Táhni ode mě, vole. A výdrž, vole. Furt na hovno. Zlomenej, vole. Tu máš, vole. Šíbe ti, vole. A už se rozsračkoval. Dáš mi něco, vole, cash? Dělej, vole. Ničitel, tak dík, no. Tady pak máme tu věž. Tady už. Je. Zjistit, co se stalo. Tak co pa nám tady vyved, ty vole, šulín. Jakou pitomost. What the hell happened? I heard the shots. No to nevím, to jdu právě zjistit, vole. Blbeček. What happened? Where's the wood? He has gone. And he has taken my boy. Oh, tak to si posral. He has wanted to leave for weeks, money? But I thought it was too dangerous. We have been fighting about it. Then he took a gun and took all of our money and kidnapped Sammy. He took my son. Můžeš poděkovat mě. He said he found a way out, but I don't know what it means. He would not tell me. Ya Allah. Shit happens. Bože. How could he do this? How did he get a gun? I'm sorry, Sola, I got it for him. He said he would use it to get both of you out. La la la. La la la, Dawood does not want me. He has not wanted me for a long time. Now he has what he wants. I'll get your son back, Salma. I don't know how, but I will. Zatím ještě ne teda. Takže jdeme asi do té rozvodny. Gitaris. Takže jdeme do té rozvodny. Answer me, you son of a bitch, answer me! No need to shout, Crane. No need to follow me either. It's pointless. Please, tell Salma I'm sorry, I had no choice. Sammy's gonna be safe, I swear. Wait, don't... Dawood! Where are you? Shit. To si zase něco zeslonil, ty vole. V prdeli. Brecken is so desperate he's ready to deal with the devil himself. Rise. OK, představ se Riseovi. Ještě furt nic. Představovat se mu furt nebudu. Ještě zčeknu. Počka, tady. Nejsou nějaký úkoly, tady bývávaly úkoly asi na tom, ne? Na té tabuli? Ne, napětí. Takže napětí.
Jo, on jich je víc. Krápa je blíž, vole. A zaběhnem sem. Nejdřív. Tady nějaký překvápko. Co pak máme tady? Chemikálie. Loot. Je to samý, ne? Jako předtím. To se teda spawnuje rychle. Tak, co pak tady máme? Policejní pendrek. Pindy, vole, potřebuju domácí potřeby, sakra. Tak ten šel. Ten šel. Přímo na věc. Hola. ¿Cómo está? Tady to je připravený, vole. Ty krávo. Fuj. Ošklivý hajzl. Ošklivý ajk. A sakra, tady jsem už moc dole. A bylinky. Bylinky, ty se budou hodit. Budeme si dát na babku kořenářku za chvíli. A už jsme tady. Už jsme tady u první rozvodny. Takže jo. Jo, tady jsem vlastně už byl. Tady byl jeden z receptů. Se proletíš, ty vole. Tak ne. Jsem zajebal. Dělej, postav se. Chci, aby jsem byl rovnocenným soupeřem. On se nepostaví, je to línej hajzl. Ty zasraní, vole. Ty zasraní mají, vole, v sobě. Nějaký shit, vole, nějaký ty výpary jejich, kde to mám aktivovat, vole? Toxický. I'm in the substation. Just find the control panel and turn the switch on. That'll reboot the system. Tady mám takový pocit jeden z receptů. Takže switch on, takže carry jeden. Done. Good. Done. Now you got to do the same thing in the second substation. Yes. Takže jdeme ještě k tý druhý. Tady bacha, ty bazeranti, vole, vylejzají spot out. Takže... Spot out a z kanálu. Hele, ty vole, další. Hey, I'm Richie. Richie Vanderkamp. Obviously I'm not from this part of town. I'm sure. No, nech si to, ty vole. Na koledu, vole. Je mi absolutně uprdele, co ty si zač. Nechci nikoho z vás, vole. Co pak máme tady? Šperhák. Tady máme plasty. Potřebuju ty domácí potřeby. Uhni. A to nemáš, holka. A to se vyplatí. Tady je jich nějak moc, ty vole. Zombívců.
tady proběhnu, vole. Po tom plotě jak nic. Jak baleťák, že by tu? Že by tu byla rozvodna číslo 2? Jak dovnitř? Tady, tudy. Tady to musím odemknout. Oh shit. Doufám, že už pak mi nebude nic chtít, vole. Idiota. A co pak máme tu? Káva. Potřebu domácí potřeby. Reset. Co teď? Jdi do hlavní stanice, no, tak to už se mi nechce, ty vole. Necháme si to na příště, já se tady budu vychrápat, když jsem tady blízko. Tak. Ukaž, co máš na skladě. A všechno skupíme. Na prodej. Policejní pendrek. A to taky můžu prodat. Káva. Cukr, káva, limonáda. Čaj, rum, bum. No a to by bylo pro dnešek vše, dámy a pánové, takže já se s vámi loučím a u dalšího pokračování zase zdarec.